Dobrý den, moje jméno je Milan Týmko, jsem ředitelem této školy a jsem moc rád, že jste si otevřeli tuto prezentaci. Naše škola se zaměřuje pouze na technické obory. Vyučujeme tady obory elektrotechnické, strojírenské i obory výpočetní techniky. Původně jsem si myslel, že budu vaším průvodcem v této prezentaci v jednotlivých sekcích. No, dospěl jsem k názoru, že je to úplně zbytečné. Stačí, když si kliknete na jednotlivé odkazy. Kdybyste měli jakékoliv dotazy, tak naši učitelé vám fundovaně odpoví. No, myslím, že dost bylo řečí. Vítám vás na půdě Střední odborné školy strojní a elektrotechnické ve Velešíně a prosím, pojďte dál. Dobrý den, jmenuji se Jakub Šejda a jsem studentem ve střední škole ve Velešíně a studuju obor IT a dneska vás provedu částí naší školy. Takže první co, tak do školy vejdeme a tady hned vidíme náš hezký vestibul, který krásně propojuje naši školu s jídelnou, domovem mládeže a školou, kde máme učebny. Ve vestibulu s kámošima můžeme sedět, pít, jíst a celkově si nějak zpříjemní přestávky a vidíte, že tady máme i firmy, se kterými Velešín spolupracuje, je jich více jak 20 a nějaké tady mají svoji vitrínu a nějaký jako třeba Engel tady mají celou zeď. Tak, první co, tak ráno přijdeme do šaty, kde máme jako vždy svoji uzamykatelnou skřínku, kde máme své věci, přezujeme se, převlíkneme se, vezmeme si věci a pak můžeme jít dál do školy. Tak, první tady máme učebnu číslo 1, kde se vyučuje matematika. Zrovna teď by tam měla probíhat online hodina, tak se tam podíváme. Dobrý den. Tak, tady zrovna probíhá online výuka hodiny matematiky. Naschánou. Tak, když jdeme dál, tak tady pak máme další učebny. Tady se podíváme do laboratoře měření. Tak, tady máme laboratoř měření a tady pan učitel nám o tom řekne víc. Dobrý den. Takže tady jste ve starém laboratoři měření. Připravuje se projekt, kdy bude nová laboratoř měření, ale ty přístroje, které tady máme, tak ty samozřejmě budou v nový laboratoři, máme tady vrtoměr, máme tady vrhačku, máme tady drsnoměr a pak 3D sečetnické přístroje. Já jsem tady připravil jedno takový drobný malý měření, takže pustím měření kruhu, takže tady vidíte, jak ten souřadnicový stroj měří průměr kruhu. Ten průměr se mi tady vykreslil na monitoru a já si s tím kruhem můžu dělat, co chci, můžu si zjistit poloměr, průměr a tak dále. A tady samozřejmě tím NC programováním si můžu změřit jakoukoliv součást. Mm-hmm. Dobře, tak děkujeme. Tak to byla laboratoř měření a kontroly. Naschledanou. Další tady máme učebnu číslo 4, která je taková multifunkční učebna, slouží pro IT, pro strojaře i pro teoretický, která by tak měla probíhat online výuka. Dobrý den. Tak,
tady máme takhle tu učebnu. Můžete se podívat tady krásně vidět, že může probíhat i teoretická výuka, protože monitory tady máme takhle zajížděcí v šuplíku. Jsou tady i takhle dvě plátna. Kedy jsou software, které se používají pro modulu technické reprezentace a modelů, které všechno pozapínám. Když začneme tady toho prvního, tak tady vlastně je ukázka práce prvního ročníku, kdy v rámci technické dokumentace se učí i pracovat výkresovou dokumentaci pomocí softwaru. Je to software Autodesk, AutoCAD, který vlastně mají žáci možnost získat od Autodesku zdarma. A zároveň potom po vlastně prokázání znalostí, že s tím softwarem umí dobře pracovat, mají možnost získat certifikát. Tady je teď ukázka práce, úplně začátek, kdy žáci dostanou do ruky vlastně výkres s 3D zobrazením jednotlivých modelů a potom tohleto je zrovna hned práce tady našich prvních ročníků, kdy už mají za sebou vlastně tvorbu základních pohledů a připravené je to k tisku. Když se dostaneme do druhého ročníku, tak ve druhém ročníku my se v rámci technické dokumentace přesouváme do 3D prostoru a než vlastně v rámci těch souborů nebo té práce v tom softwaru začneme v tom 3D prostoru pracovat, tak se žáci naučí manipulovat tady s hardwareovým vybavením, s příslušenstvím počítače, což je 3D myška, pomocí které se vlastně v tom prostoru manipuluje s těmi 3D objekty. Samozřejmě není to úplně přirozená věc, takže od firmy, od které máme ten výrobek zakoupený, máme k dispozici i tréninkové prostředí, kde se žáci nejprve musí s tou 3D myškou naučit pracovat, aby jim vlastně potom byla k užitku a ne k tomu, aby je od té práce zdržovala. Takže tady máme k dispozici tréninkové prostředí, kde se tou myší učíme ovládat pohyb tím 3D modelem. Podíváme tady dál, tak tady máme vlastně ukázku práce žáka na konci druhého ročníku, kdy na základě výkresové dokumentace zpracují vlastně modely jednotlivých částí. Ukážu. Tak tady máme model té spodní desky a vedle toho další model té horní desky a potom se vlastně na konci toho druhého ročníku žáci učí využívat normalizované součástky, znamená tady konkrétně je to tento šroub s šestihranou hlavou a její umístění do té sestavy, tak aby ta sestava byla funkční. Když se podíváme sem, tak tady se posouváme vlastně do třetího ročníku, kde žáci mají možnost vlastně vytvářet. Vytvoří si 3D model a v rámci toho třetího ročníku nebo toho třetího ročníku s využitím stejného softwaru, tady když se podíváme, tak vidíme, že jsme na záložce CAM, se učí žáci vlastně vytvářet CNC program, který si mohou nasimulovat a potom ho vlastně přenést pomocí post-processingu na ten stroj a vyrobit si takovou součást. Tady se můžeme podívat, že když si potom žáci poskytují simulaci, tak je to bezpečné s ohledem na stroj, nic nezničí, nic se nepokazí, já to trošičku zrychlím. A vlastně celé to frézování, protože v tom třetím ročníku se učíme frézovat. Nejprve jsme hrubovali, teď jedeme na čisto, ten rozměr zase bude tady hrubování, pak na čisto, kapsička, jedna díry, drážky z boku a vlastně odstranění přebytečného materiálu. Je možné tady využít nástroje i kontroly porovnání toho materiálu zbývajícího. Tady je vidět, že tam při tom frézování nějaký materiál v těch kritických místech ještě zbyl, to znamená, je zapotřebí se k tomu ještě vrátit a vytvořit čistší práci. No a tady jsme teď ve čtvrtém ročníku,
kde jednak teda, co se týká tady toho softwaru, se nám tady žáci učí vlastně manipulovat nebo více prohlubují tu činnost vlastně v těch sestavách. Například si mohou udělat takovouhle sestavičku jednoduchého mechanismu a nasimulovat si vlastně i funkci takového mechanismu, což je pro ně vlastně velkým přínosem z hlediska pochopení těch technických záležitostí. A to, co tady vrčí, je tady vedle mě 3D tiskárna, na které se zrovna v této chvíli tiskne model, který je součástí té sestavy, kterou jste viděli před chvilinkou. Zase ty 3D tiskárny mají své softwarové vybavení a zase než se ten tisk 3D provede, tak je samozřejmě zapotřebí s ním trošičku manipulovat a nastavit si tam parametry toho 3D tisku a potom vlastně chvilinku čekáme, než se nám to celé vytiskne. Tady je model součástky, to je vytištěné před chvilinkou a to je tady ten žlutý, tady to žluté táhlo, které vlastně tady je vytvořený jeho model, tady je jeho použití v tom mechanismu a před chvilinkou jsem ho vytáhla z tiskárny, to znamená nakonec tady vytvoříme si to znamená vytvoření pomoci. Dobře, tak děkujeme. Naschledanou. Tak, tady máme takhle tělocvičnu. Je to jedna z největších tělocvičení v Jihočeském kraji, co školy můžou mít. Je tady krásná ozvěna, tamhle máme tribunu, hrajeme tady různé hry, můžeme tady hrát floorball, basketball, baseball, hrajeme potom venku. Máme tady i nějakou hrazdu a jezdíme i díky tělocvičně a paní tělocvikářkám na různý kurzy, jako je lyžařský kurz a cyklisticko-turistický kurz, kde potom právě žáci můžou rozvinout své fyzické schopnosti. A teď se podíváme, když tady projdeme, tak se podíváme, jaké tady máme zázemí. Tak tady dole máme zázemí, kde jsou záchody a šatny a sprchy, kde žáci po tělocviku se můžou posprchovat, když jsou celý spocený. A taky tady máme naší menší tělocvičnu, která je zrovna zrekonstruovaná. Žáci tady můžou běhat na běhacím pásu, stají různý cvičební pomůcky, tady nějaké vybavení a i ping-pong se tady nejčastěji hraje a je to takhle hezky zrekonstruovaný, jsou tady nový hezký světla. Tak, tady máme takhle učební 3D tisku, kde máme nějaký nový vybavení, máme tady 3D tiskárny, počítače, slouží k tomu, aby si strojaři a žáci oboru IT mohli vytisknout nějaký svý modely, který vytvoří a viděli je i v reálném životě. Tady jsou krásně vidět nějaký výrobky, které dělali naši žáci. Máme tady takhle menší tiskárny, kterou jsme viděli nahoře, učebně U4, ale máme tady i třeba tady tu čističku, a tady máme takhle dokonce i velkou profesionální tiskárnu a naše škola se i zapojila do pomoci naší republice v tisknutí právě těch držáků na ty ochranné štíty. Tak, tady takhle celý to patro je vlastně patro IT. Je tady většina IT tříd, tady krásně ve vitrínách i takhle historický kusy hardwareu. Tak, tady můžeme vidět takhle učebnu 15, kde by měla probíhat taky online výuka zrovna. Dobrý den, co se vám takhle podíváme. Tady krásně je vidět virtuální realita, na kterou teď se připravuje nová učebna 13. Od příštího roku by měla fungovat. Máme tady počítače pro všechny žáky, který potřebují. A i tady krásně vidíte dvě promítací plochy.
Děkujem, naschánou. Tak, tady máme takhle učebnu pro sítě, laboratoř, kde tady naše paní učitele už něco dělají. To můžeme podívat. Tady máme nějaké vybavení, když se podíváme. Tady probíhají nějaké operace, tady máme switche v rozvaděči. Tady různý vybavení, několik počítačů pro všechny žáky, který potřebují. Děkujem, naschánou. Čau, Jakube, čau. Tak, tady máme ještě jeden sítěvej lab, kde se můžete podívat. Tak tady máme další vybavení, další počítače, další rozvadiče. Tamhle hezky sbírka historických mateřských děsek. A všude tady máme ty vitríny, jak jsem říkal. Tak, teď se podíváme do učebny, kde převážně se učíme programování. Je to učebna číslo 9 a zrovna tady probíhá online hodina. Dobrý den, můžeme? Tak, tady teda máme nějaké vybavení, které se učíme programovat. Tady většina věcí pro IoT. Tady krásně vidíte, v čem se dá všude programovat. Máme tady Scratch. Autíčka, který na senzory pak popojíždějí. Je libě teda, že nám to zapnete. Tak teď, když se vezme senzor, tak by měl začít jezdit dopředu a dozadu. Tak to jsou naše mboti teda. Tamhle vidíte, jak tady probíhá online hodina, tak zrovna se žáci učí Javu. A vedle tady máme další hezky vybavenou, nově vybavenou učebnu pro všechny žáky, který prostě škola potřebuje někam usadit, tak tady to je vidět krásně. IoT předně tak mají obor EPS, nebo český internet věcí, kde se seznamují s jednoduchým desktopovým počítačem Raspberry Pi. Začínají od základních úkolů, jako je rozšiřování leskových pásků, používají pole, kam můžou zapojovat různé senzory, na měření třeba teploty, rychlosti vzduchu, měření intenzity světla. A můžu se postavit třeba i vlastní meteostanici. A pak pokračují i na složitější zařízení, kde si můžu sestavit i robotické vozítko a na dálkové ovládání. Tak děkujeme za ukázku. Ještě tady se mrkneme ty mboty. Ty se učí žáci hlavně na oboru informační technologie, kdy na začátku trénují hlavně nejdřív jednodušší úlohy, tady na mikrobitech. Když se třeba učí, tady mám, že jsme si učili kámenušku papír, si naprogramovat tím, že další, že dva mezi sebou ty mikrobity můžou komunikovat, takže hráli dva hráči proti sobě, tím, že když zapřesou, tak vlastně se objeví jeden vlastně ze symbolů pro kámenušky papír a tady jsme se to ještě rozšířili, kdo zná seriál Big Bang Theory, Jsem studentem maturitního oboru elektrotechnika a počítačové systémy. Studuji ho už čtvrtým rokem. Momentálně se nacházíme v prvním patře, kde se nachází elektroučebny. Když půjdeme zde napravo, tady se nachází učebna U16. V této učebně se vyučuje hlavně teorie. V výuce se hlavně používá interaktivní tabule, kde se promítají prezentace.
Kromě výuky teorie, zde tady v tom patře, můžeme najít i 3 laboratoře. To znamená, že každý student má své místo a může zde měřit. Momentálně se nacházíme v jedné z laboratoří. Když se podíváme zde napravo, tak zde se měří neelektrické veličiny, jako je teplo nebo magnetické pole. Vše se měří pomocí počítače. Když se podíváme naopak zde nalevo, tady můžeme vidět měření bipolárního tranzistoru pomocí osciloskopu. Zde se nacházíme v druhé učebně elektrotechniky, kde probíhá online výuka. Momentálně se nacházíme ve vedení školy. Zde se nachází třeba ředitelna, účtárna. A nebo sekretariát, kde můžete vyřešit veškeré papírování. To je super, je i tady ta velká tiskárna, kde si můžete vytisknout veškeré dokumenty. Kromě malé a velké tělocvičny se tady nachází i fotbalové hřiště. Momentálně se nacházíme v úplně nejvyšším patře, kde se nachází jazykové učebny. Jako úplně první vstoupíme do učebny U29. Zde se víceméně učí ekonomika a dbá se na finanční gramotnost studentů. Další z učeben je učebna U24. Tohle je první učebna jazyků, neboli angličtina. Kromě studia můžete i navštěvovat nějaké kulturní akce, kina, divadla. Třeba například ve druhém ročníku je kulturní historická exkurze do Prahy, kde navštívíte divadla. Kromě výuky jazyků se v rámci projektu Evropské unie Erasmus+ můžete účastnit i pobytové stáže ve Španělsku, ve Slovensku anebo v Lotyšsku. Obrok se třeba pravidelně probíhá i pobyt v Anglii, exkurze Německa a nebo vánoční Vídeň. Přesouváme se do jedné z nejlepších částí školy. Pro studenty je to jídelna. V naší školní kuchyni je výběr oběda ze dvou jídel. A pro ubytované jsou možné snídaně, svačiny, obědy i večeře. Co se týče školy, tak ta začíná v 7.30 a končí ve 14.40. Je uspůsobena příjezdům a odjezdům autobusů. Přestávky mezi hodinami jsou 5 minut. Další přestávka je svačinová, 15 minut a 30-minutový oběd. Co se týče dílen, tak ty začínají o 15 minut dřív, tedy 17.15 a končí ve 14.20. Další přestávka je svačinová, 15 minut a 30 minut na oběd. Dílny chodí na svačinu a oběd jako první. Škola chodí později, aby se stihli všichni bez problému prostřídat.
Já jsem programátor CNC Mechatronic, jsem ve čtvrtáku a provedu vás odborným pracovištěm SOŽ Velešín. Tak, tady to je vstupní hala. Tady se většinou schází ve čtvrt na 8, což začíná i výuka. Prvně si ukážeme CNC řízené stroje. Jsou stroje, s kterými se tu setkáte asi nejvíce. Jsou tu tři programy na CNC stroje. My si ukážeme Synumeric a Fanuc. Tak vcházíme do dílny se Synumericem. Zde můžete vidět 3D simulaci toho, co se děje na stroji. Toto se učí každý student, každý má svůj počítač. A každý se připravuje k vyrábění na stroji. Tak teď přicházíme k obráběcímu centru FANU. Stejně jako v předchozí učebně, zde má každý žák svůj počítač, na kterém se připravují programy. Nyní se přesouváme do druhého patra, kde je především k vidění pneumatika a elektro. Zde přicházíme do učebny mechatroniky, kde se studenti učí pneumatikou. Můžeme si názorně ukázat připravené zapojení. A také se zde učí s robotickou rukou. Také jsou zde k vidění přepravníky. A každý žák má opět svůj počítač. Nyní se přesouváme do učebny elektra a elektrotechniky. Jsou zde k vidění a možnosti použití různé pájky, přístroje. Samozřejmě každý student má opět svůj počítač připravený. Z
zároveň jsou tu různé systémy, například i kamerový. Zde se můžeme vidět. Zde můžeme vidět celou dílnu. Je zde 7 pracovišť, 2 soustružny, 2 frézárny, 2 ruční dílny a 1 brusírna. Vychází to na každého žáka jeden stroj. Nyní vás předám kolegovi do domova mládeže. Tak, vítejte v domově mládeže. Zde, pokud se rozhodnete u nás studovat a nebudete chtít dojíždět, budete mít možnost být ubytováni a naší prohlídku začneme nejspíš s tím nejvíc důležitým, a to volným časem a zábavou. V tomto ohledu má náš domov mládeže dost co nabídnout. Toto je jedno z pater domova mládeže. Tohle je klubovna, kde můžete trávit svůj volný čas, ať s kamarády, tak sám. Internetové pokrytí je samozřejmě samozřejmost. A dále se půjdeme podívat do kuchyňky, že pokud si rádi například sami vaříte, i to je možnost. Zde se nachází lednička, kde najdete všechno potřebné k tomu, abyste si připravovali vlastní jídla, pokud máte zájem. Je tu lednička, tak i talíře, sporák, všechno, co by se vám mohlo hodit. A teď se půjdeme podívat do jednoho z pokojů a zjistíte, jak kde byste žili, kdybyste se rozhodli u nás studovat takhle dálkově, být ubytováni. Hlavní větší místnost, zde jsou většinou ubytováni 3 lidi a ty sdílí ještě s dalšími 2 lidmi celý pokoj. Máme nové renovované sociály. Další z zábavních částí našeho domova mládeže je kulečník. A ještě bychom vám rádi ukázali naši kantýnu. Momentálně trošku prázdná, ale tomu se nemůžeme divit. Tímto bych rád zakončil naši virtuální prohlídku. Děkuji moc, že jste se připojili, že jste se podívali, jak naše škola vypadá. Že máte, pokud máte jakékoliv dotazy či zájem, nebojte se nás kontaktovat na www.soswell.cz. Veškeré podrobnější informace tam můžete nalézt. Děkuji a nashledanou.